Krásné dopoledne ve skupině Vytvoř svůj život s tématem Je možno použít soudy ve váš prospěch. Já počkám, než se začnete připojovat, než nás bude víc. Téma, na které jste reagovali, na které jste čekali. Pokud máte někdo nějakou poznámku nebo nějaký dotaz tady k tomu tématu, tak jsem samozřejmě zvědavá, ráda na to budu reagovat. Dnešní téma, zopakuju pro ty, co se teprve připojují, je soudy. A je vůbec možné, nebo jak je možné využít soudy ve svůj prospěch. Tak už vidím, že pomalinku se začínáte připojovat, což je krásné. Takže ještě malou chvilku počkám a můžeme začít. Ahoj, Haní. Tak, jak už v Access Consciousness jste slyšeli nekonečně mnohokrát, všude tam, kde jsme v zajímavém úhlu pohledu, kde nemáme na věci žádný jiný názor než zajímavý úhel pohledu, můžeme si vybrat cokoliv, všude tam, kde jsme v polaritě, kde se zasekneme buď na pozitivním nebo negativním, si vytvoříme určitý závěr, na který se můžeme dívat jako na soud, a tam se vlastně omezujeme. Takže by se mohlo zdát, že asi nebude možné používat, pokud se soudy omezujeme, jak je můžeme používat ve svůj prospěch. A to byla poznámka někoho v té skupině. Nemyslím si, že by bylo možno používat, myslím si, že soudy nás vždycky omezují, nemyslím si, že by bylo možno používat je ve svůj prospěch. Já jsem se na to dívala tak, že můžeme používat soudy druhých v náš vlastní prospěch. A Access Consciousness nás učí soudy přijímat, aniž bychom se jich bránili, aniž bychom na ně reagovali, aniž bychom s nimi souhlasili nebo se s nimi museli vyrovnat. Pokud se naučíme soudy přijímat, tak zjistíme, že už nás neomezují, že už nás nějakým způsobem nevyvedou z míry, že už náš systém nebude na ně reagovat, že už náš systém se nedostane do křeče. V momentě, kdy zjistíme, co vlastně to vytváří, když se ty soudy naučíme přijímat z lehkosti, že to vytváří větší přijímání ve všech oblastech našeho života, a zejména v přijímání financí. V momentě, kdy tohle zjistíme, tak se náš prostor nesmírně roztáhne, rozšíří a vytváří to mnohem větší lehkost. Lehkost, kterou jsme do té doby neznali. Co to vytváří dál, je, že z tohohle obrovského prostoru, který tím vytvoříme, můžeme tvořit svůj život. Že se nesnažíme nadále přizpůsobovat tomu, co si o nás kdo bude myslet, nebo co kdo o nás bude říkat. Že jsme ochotní ty jejich soudy přijímat, obdržet, někdy za ně poděkovat a vytvářet to, co chceme tvořit. Takže jak používat soudy v náš prospěch? Je to možné a jak je to možné? Já jsem si tady tohle uvědomila znova. Samozřejmě tohle uvědomění přichází opakovaně. A znova jsem si to uvědomila, když doktor Gardella na tréninku Right Voice for You, Andrew, když říkal, že když přijde oblečený, tak jak chodil oblečený na tom kurzu, v obleku a se šperky z prsteny a s drahýma hodinkama, tak kamkoliv se objeví, tak mu říkají sire, otevírají mu dveře, ptají se, jestli mu můžou s něčím pomoct. Jsou ochotní mu kdykoliv vyhovět, protože zbuzuje dojem někoho, kdo je bohatý, někoho, kdo něco dokázal, nebo něco umí, nebo prostě má spoustu peněz. A říkal na tom kurzu, že když se chce ztratit v davu, když chce, aby mu všichni dali pokoj, když nechce s lidma komunikovat, tak pro něj stačí, aby si dal rifle a tričko, a lidi si myslí, že je mu o 15 let míň, myslí si, že to je nikdo, a nikoho nenapadne mu otevřít dveře nebo se s ním pouštět do hovoru nebo se ho ptát, jak mu můžou pomoct.
Takže tohle je způsob, jakým ty soudy jsme schopni vytvářet, jsme schopni sami uvádět v chod naší vlastní prezentací. A i když to neovlivní, kým my jsme, jestli má Andrew na sobě sako a prsteny, anebo jestli má tričko a rifle, neovlivní ty kapacity, ty kvality, ty talenty, které v sobě má a který má je schopný facilitovat a přispět, ale diametrálně to změní názory jiných lidí a zejména lidí, kteří jej neznají na něj. A ty názory, ty soudy jsou to, co vlastně vytváří náš ten, pokud jsme ochotní je obdržet, tak co vlastně vytváří to, že jsme ochotní přijímat cokoliv, to, že jsme ochotní přijímat třeba i finance. Krásný den, Honzo. Takže tady tohle, jakým způsobem je možno vytvářet ty soudy, které chceme, aby o nás druzí měli. Jakým způsobem je možno prezentovat se tak, aby si druzí mysleli, že jste solventní, že máte kvality, že jste talentovaní, že jste nadaní, že máte co předat. Jakým způsobem se můžeme prezentovat tak, aby druzí okamžitě věděli, že mají čest s někým, kdo je výjimečný. Všechno, co vám neumožňuje to vědět, dovolit si to a začít to vytvářet, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Někdy se díváte na někoho, o kom víte, že toho spoustu umí nebo spoustu ví, a přitom se ta osoba prezentuje tak, že si jich nikdo, kdo to o nich neví, vůbec nevšimne. Někdy se díváte na někoho, o kom víte, že někdy ta prezentace odpovídá obsahu, někdy ne, ale zajímavé je, že spousta lidí se nechá oklamat tou prezentací a nedívají se až tak na ten obsah. Takže všechno, co vám neumožňuje vidět za tou formou, vždycky i ten obsah, který by měl o ní svědčit, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. A ze svého vědomí a z prostoru, kde jsme otázkou, budeme vědět, a já mám pocit, že jsem dneska dokonce o tom nazdílela shodou okolností ve skupině Vytvoř svůj život obrázek. Gary Douglas říká, neposlouchejte, co lidé říkají, dívejte se, co jim vychází z hlavy. Někdy je to úplně stejná energie. Dr. Dane Heer o tom často mluví na svých přednáškách, že když mluví, tak je tou energií, o které mluví, a proto je pro nás tak snadné se s ním pohybovat dál a dál a naslouchat jeho facilitaci a měnit ty úhly pohledu a rozšiřovat ten prostor tam, kde on jej představuje, protože to, co říká a to, kým je, si odpovídá. Kolikrát nasloucháte někomu, kdo něco říká a zdá se to naprosto neuchopitelné a nebude vaše tělo do křeče a do odporu. Může to být tím, že ta osoba mluví o něčem velice vznešeném, ale ta forma tomu vůbec neodpovídá. Takže abych se zpátky vrátila k tomu tématu přijímání soudu. Já jsem si uvědomila, že v podstatě to je něco, co děláme velice často. Třeba když stojíte, když stopujete, když chcete zastavit auto, tak upravíte svůj energetický systém takovým způsobem, aby ta osoba, která vám zastaví, vám věřila. A to je něco, co děláme svým způsobem podvědomně, a nebo něco, co samozřejmě, s čím máme naprostou lehkost. Další, ahoj Taťánko, krásný den Václave. Další příklad tady toho vytváření soudu, které by měly fungovat v prospěch té osoby, je u spousty lidí, kteří se chovají jako oběť. Ti se snaží, respektive vytvářejí ten soud, že jsou chudáci za účelem získání energie, za účelem toho, že chtějí vaši pozornost, že vás v podstatě chtějí vysát, protože to pro ně funguje. Ten vzorec je často nevědomý, někdy vědomý a je samozřejmě zase na nás vidět, jaký vzorec, co se tam odehrává, a nekoupit to, nezačít se chovat podle toho, ale zůstat pozorovatelem se té situace a vědět, co přispěje. Protože to, že
Ahoj Katko, protože to, že se k ním budeme chovat jako k oběti a to, že budeme poskakovat tak, jak někdo píská, nespůsobí změnu v tom, co si vybírají a nepomůže to zpravidla ani nám. Takže tohle jsou situace, kdy v Access Consciousness vnímáme ten náboj, vidíme ten náboj a pořád ještě máme volbu, pořád ještě si můžeme vybrat, jestli se přidáme k tomu, co se po nás chce, anebo jestli jsme schopni si uvědomit, že to pro nás nevytváří nejvíc, že to nevytváří nejvíc pro tu osobu, která tady tohle zkouší, anebo hraje mnohdy už desetiletí, a že my můžeme a že my jsme schopni vytvořit něco úplně jiného. Takže jakým způsobem můžete prezentovat svou osobu tak, abyste vytvářeli ty soudy o vás, které chcete vytvořit. A jde to vlastně o krok dál. Všechno, co vám to neumožňuje, good and bad ride, jenom potom pok all night shows, boys and beyonds. Tady tohle jde vlastně o krok dál za přijímání soudu. V momentě, kdy získáme lehkost s přijímáním soudu, které jsou na nás promítány, které lítají vzduchem, tak si uvědomíme, že máme vlastně možnost vytvářet ty soudy o nás, které vytvoří více pro nás a které vytvoří více. Mika píše, krásný dobrý den, děkuji za možnost toto slyšet. Kateřina Venzerová také pozdravuje. Takže moc vás obě zdravím. Máte někdo tady k tomu ještě nějaký jiný dotaz? Co v Access Consciousness samozřejmě i třeba na tréninku certifikovaných facilitátorů většinou to bývá Gary Douglas, kdo klade tady na tohle opravdu důraz, abychom co by certifikovaný facilitátor se prezentovali určitým způsobem, abychom chodili upravení, abychom a tak dále. Někdy je to až usměvné, do jakého detailu zachází během facilitace, ale opravdu mu jde o to, abychom vytvářeli více v našem životě. A ne každý má tady tohle nějakým způsobem zažité, anebo to tak vidí. A ta zkušenost Garyho, ta zkušenost Dana, vlastně z toho, jak se prezentují po celém světě, je pro nás taky inspirující. Já jsem třeba nedávno se dívala na projev doktora Dana na konferenci v Mind Valley, což je obrovská, tam se shromažďuje spousta duchovních lidí na nejrůznější kurzy. A to je samozřejmě úplně jiné publikum, než je Access Consciousness publikum. A mě okamžitě mě trklo do očí, že Dane se prezentoval jinak než na Access kurzech. Že na Access kurzech jsou lidé už zvyklí na to, jakým způsobem se obléká, na to, jakým způsobem se prezentuje, na to, jakým způsobem vtipkuje. A tady během tohohle shromáždění, kde měl před sebou nové publikum, které se samozřejmě také snažil inspirovat, používal komunikoval jiným způsobem, ale i ta jeho neverbální komunikace byla jiná, což mě okamžitě se toho všimla. Takže i tohle je způsob, jakým vytváříme ty soudy, které chceme, aby o nás měli, a ne ty, které nechceme. Pokud někdo kolem nás má soud o nás, který my nechceme, který v podstatě nemáme zájem na tom vytvářet, tak pořád ještě vytvoří nejvíc ho prostě přijmout a vidět to jako jejich zajímavý úhel pohledu. Takže já si přečtu vaše reakce. Krásný den, Jaroslavo, Magdi. Katka píše, když se soudy zvenčí stále ještě odrážejí uvnitř a někde ještě stále přemýšlíš, jak tím jsi. Zkoumáš, že jsi špatná a snažíš se přijmout sebe i s temnou stránkou. Tak tam opravdu je dobré podívat se, čí to je. Zpravidla to je vzorec, který jsme se naučili v dětství, který nám někdo ukázal. Super otázka, díky Katko. A pokud je to vlastně vlastnost každého humanoida hledat chybu u sebe. A já jsem tady tohle v letech před Accessem dělala tak dynamicky, ještě pořád si to pamatuju, že když jsem se dívala na situaci dostatečně dlouho, kde mi někdo ublížil, tak jsem našla, kde si za to můžu sama, a byla jsem ještě ochotná se těm lidem
omluvit za to, že jsem jim vlastně dala tu možnost mi ublížit. U mě to šlo opravdu hodně daleko. Já jsem byla ten nejlepší humanoid na planetě. Takže tohle je něco, k čemu jsme na programování. A dobré je zeptat se, čí to vlastně je, kde jsem to koupila, od koho jsem se to naučila, poslat to zpátky do zdroje s přiloženým vědomím a uvědomit si zajímavý úhel pohledu, že má ta osoba tento úhel pohledu. Zajímavý úhel pohledu, že mám tento úhel pohledu na jejich úhel pohledu. Všude tam, kde je na tom náboj, tak se ptát, jaký úhel pohledu tady mám, který tohle způsobuje. A být v zajímavém úhlu pohledu, to znamená přijímat ty soudy jako něco, co je zajímavé, ale nesnažit se v tom, pokud se v tom cokoliv snažíme najít, tak vlastně už dokazujeme a soudíme tím pádem sami sebe. Takže co jiného je tady možné a co kdybychom namísto toho hledat a dokazovat mohli položit další otázku. Pak jsem ještě viděla nádherný den Magdo a Ilonko, já mám pocit, že to byla ta Katčina otázka, kterou jsem viděla, nebo mám pocit, že jsem něco... Ano. Asi jsem snad viděla všechno, co mi píšete. Takže moc děkuji, je vás tady spousta. Doufám, že tohle nějakým způsobem byl pro vás přínos. První krok je naučit se nesoudit a naučit se přijímat soudy těch druhých z lehkostí, mít v tom ten prostor, být tím zajímavým úhlem pohledu, tam, kde se nám to nepodaří, tak samozřejmě víme, že tam je něco, na čem můžeme pracovat, že tam je něco, na co se můžeme podívat, ať už sami a někdy může být větší lehkostí říct někomu, kdo už dělá chvilku existy, já tady nemám lehkost, nepodíval by ses na to se mnou, nebo nepodívala by ses tady na to se mnou, co se tady vlastně u mě děje, kde jsem co nakoupila, co mi neumožňuje mít tady prostor. A v momentě, kdy máme prostor s přijímáním soudu, kdy máme lehkost s přijímáním soudu, doktor Dej někdy jde tak daleko, že řekne, že ho to opravdu těší, když ho někdo soudí, protože ví, že to funguje pro něj. Protože energie samozřejmě v momentě, kdy nás někdo soudí, tak používá vlastně energetický náboj, který je směrovaný směrem k nám. Pokud jsme ochotní jej přijmout, tak to je vlastně energie, která je nám ku prospěchu. Pouze v momentě, kdy se mu bráníme, to znamená, že tam my máme zase soud, to může nějakým způsobem mít na nás negativní vliv. A jedna z dalších poznámek, když jsem nás dělala poprvé tady tohle téma, byla, že vlastně veškeré bojové umění používají tady ten náboj soudů, nebo tady ten náboj protivníka, k tomu vlastně je jak by se to řeklo, nad nimi zvítězit. Takže to je i v Access Consciousness, pokaždé, když se nebráníme, tak ta druhá strana samozřejmě padne na hubu, protože oni se vlastně už předem opírají do jakýchsi těch bariér nebo nějakých úhlů pohledu, které máme my, které by jim ten soud měli vyvracet, a v momentě, kdy ty bariéry a ty úhly pohledu tam nejsou, tak vlastně není o co se opřít a vlastně celá veškerá ta energie se obrátí naopak. Takže jakou lehkost tady s tímhle můžete mít? Já vím, že jsme o tomhle mluvili už mockrát a že je to neustále opakování. Nicméně ten aspekt toho, že můžete vytvářet soudy o vás tím, jakým způsobem se prezentujete navenek, je něco, co... Ještě vám dám jeden úsměvný příklad o tom, jak tady tohle dělá Gary, a pak se s vámi rozloučím. Gary Douglas je všechno kromě patetický, ale když se mu nechce něco dělat s technikou, když se mu třeba nechce odesílat e-mail, nebo když se mu nechce přemýšlet, jak nainstalovat novou aplikaci, tak to říkají všichni lidi, co jsou na jeho týmu, co dělají pro něj, tak dělá, že neví, jak na to, nebo že si s tím neví rady, a okamžitě se v okruhu těch lidí, co se kolem něj pohybují, najde někdo, kdo ochotně a rád
mu s tím pomůže a už čas toho přistihli při tom, že když někdo prostě vstoupí do místnosti, tak Gary si posílá zprávy nebo updateuje, cokoliv potřebuje. Ale když se mu nechce, tak vždycky najde někoho, kdo to udělá tím, že vlastně zbudí lítost, jakože prostě si s tím neví rady. Takže jakým způsobem můžeme vědomně používat soudy, které druzí na nás promítají v náš vlastní prospěch? Všechno, co vám neumožňuje mít s tím lehkost a vytvářet tím to, co vy chcete, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, and potom pok all night show s Boys and Beyonds. Podívám se, co bude další téma, kdy bude další téma. Předpokládám, že se vám asi ozvu až z Řecka příští týden. Ale kdo ví, možná, že to nevydržím a ozvu se dřív. Každopádně zatím ještě nemám další téma. Takže přeju vám nádherné slunečné dny. A těším se s váma naslyšenou tady v té skupině hned, jak mě něco dalšího napadne. Mám pocit, ale to je až 12. takže dlouho, to vám nebudu teď vykládat. Takže se mějte nádherně. Krásný den.